Už to, už to, ano, už vidím, jak paní starostka má zapálenou pochodeň. Děkuji! A pan starosta taktéž. Ano, a už tam srkají ty pochodně. Louče, už je tam perou. A už nám to hoří, přátelé. Máš pochytil si druhou ženu? Ano, to se potlesk, přátelé, potlesk, zatleskáme si, to je ono.